Jaroslav Walter se vrací na Dakar. Po pětileté pauze vyplněné úspěšným intermecem na Africa Eco Race. Závodník z moravského Šternberku začínal na offroad maratonech. Po přestupu do kamionu jezdil nejprve u Martina Macíka. S jeho Liazem byl pátý na Silkway Rally. Poté působil u Bagiry. Na jihoamerickém Dakaru byl nejlepším Čechem. S Tatrou Phoenix obsadil 8. místo. A na Africa Eco Race startoval s Tatrou Yamal týmu Bonver Dakar Projekt. A u Růžového jezera slavil 2. místo. No potom v tom roce 17 jsem ještě doufal, že Bonver zkusí vymyslet nějaký nový auto nebo někam to posunout celý, ale trvalo to asi díl, než jsem byl ochoten čekat, protože taky ty roky mi utíkají a s těma mladýma divočákama se nahánět už je čím dál obtížnější. Takže jsem se rozhodl jít vlastní cestou, postavit si svůj tým a vlastní auto. Jenže postavit si vlastní auto není jen tak. A tak se tudy obloukem zase vracíme skoro na začátek. Tedy do Sedlčan k Macíkům. Právě odtamtud pochází kamion Iveco, se kterým bude Jaroslav Walter závodit na Dakar Rally 2021. To auto se stavilo, myslím, od roku 17. Myslím, že v 17. roce začali, takže mělo to nějaký vývoj. My jsme si auto převzali v roce 19, kde jsme byli poprvé na testování v Tunisu spolu s týmem Martina Macíka a potom jsme vlastně jeli ještě společně závod ve Španělsku a pak se naše cesty víceméně rozešly, protože my jsme si šli vlastní cestou, kluci si šli taky vlastní cestou, my máme manuál, oni mají automat, takže každý auto je jiný už dneska a každý si na tom děláme vlastní úpravy. Nicméně v některých věcech spolupracujeme. Lias, Tatry, Iveco. Ne každý má takovou možnost srovnání a tak se na něj prostě musíme zeptat. Já myslím, že Iveco je suverénně nejlepší. Iveco je v podstatě výběr těch nejlepších vlastností těch aut, kterým jsem jezdil předtím. Konvoj Valtra Racing týmu budou kromě závodního kamionu tvořit doprovodný kamion a automobil. To je oproti jiným týmům poměrně úsporná sestava. Je nás celkem v týmu 9, je tam manažer, to je můj brácha. Posádka je mechanik jede Radim Kaplánek, Jaromír Školec jako navigátor a jako pilot. A potom tam máme dalších 5 kluků, kteří jsou víceméně zkušení, s Dakarem jakoby už prošli. A máme, z toho jsou teda 2 nováčci, takže, ale to jsou kluci šikovní, mladí, pracovití, silní, takže taky potřebujeme. Já už jsem starý, takže bohužel už potřebuji nahradit někým. Uvažovalo se také nad zavedením takzvané stínové posádky. Naskočila by, pokud by se v ostré posádce před startem rally objevil pozitivní test na covid. V ní by pak měli mít místo synové Michal a Jaroslav Walter mladší a tým by se více než na závodění soustředil na testování a sbírání dat pro příští ročník. Ty opatření jsou poměrně tvrdý, tak my jsme se dohodli s klukama v týmu, že neponecháme nic náhodě, budeme teda dodržovat všechny opatření, necháváme se 3x testovat před odletem, potom nás budou testovat Saudové. A my ještě jsme udělali to opatření, že jsme se rozhodli, že si budeme všechno vařit sami, to znamená vůbec žádný styk s okolním světem, prostě bude náš bivak, manažer dostane klacek a všechny bude vyhánět z našeho bivaku prostě. K potřebné izolaci by mělo pomoci i nově postavené kontejnerové zázemí s vlastní sprchou a záchodem. Výzvou samozřejmě bude i samotná Saúdská Arábie. I přes zkušenosti se závoděním na 4 kontinentech. Tím se ale Jaroslav Walter příliš netrápí. Co se týká Saúdské Arábie, myslím si, že to bude podobné jako v Africe. A vůbec jsem ještě vůbec neřešil, kolik je etap, kolik je kilometrů, kolik je bivaků. Vůbec opravdu nemáme přehled, protože celý měsíc a půl poslední se intenzivně od rána do noci věnujeme autu. Takže je to v celku jedno. Prostě to tak je, přijdeme tam, podíváme se, každý den odvedeme tu práci, kterou chceme a budeme se snažit odvést co nejlépe a na konci uvidíme, jaký bude výsledek. Valtra Racing tým odjíždí na svůj první saudsko-arabský Dakar se skromným přístupem a pohodou takřka rodinného týmu.
Jeho ambice přesto vůbec nemusí být malé. A můžeme se těšit, že za to posádka Walter Miškolci Kaplánek vezme hned od prologu. Jaroslav Walter totiž dobře ví, jak důležité je vyjet si dobrou startovní pozici. A prology mu vždycky šly. Jak mu to půjde tentokrát, uvidíme už v sobotu 2. ledna.